No, to nic měla se mít, tak tam na podraje. Tady ne, tady. Na podraje se mít. Na podraje se mít. Co? Tak a jako další máme číslo větší než 20, ale menší než 30. A je to číslo 25. Ok, tak máme 25. Máš taky 25. Tady se maluje? Co to je ino igr eto? Chápeš? Fotíte nás nebo ne?